Tak, přátelé, pěkný odpoledne, nebo dopoledne, nebo večer, nebo co máte. Jsem rád, že sledujete toto moje povídání. Doufám, že vám to může a nemusí možná přinést užitečné věci do života. A na úvod bych vám chtěl položit jednu otázku. Jestli si myslíte, že je možno, aby člověk v životě se nacházel v takové situaci, že se blízko nebo daleko od něho nachází důležitá informace, která z nějakých důvodů ten člověk nezachytí, a kdyby tu informaci zachytil, tak ta informace mu přinese obrovské dobro do života. Ono někdy to dobro může teprve být před námi a taky nějaké katastrofy mohou být před námi. Ale my většinou v životě asi toužíme po věcech, o kterých víme, že existují. To je jasné. Nemůžu si přát něco, o čem nevím, že existuje. A pak si taky nemůžu přát věci, které nemám šanci asi získat. To je logické. Ale je zajímavé to, že Bible nám právě přináší takové určité poklady, informace, a říká nám, získej to. A to je evangelium, jo? Evangelium, to je příběh s Ježíšem Kristem, který řekl sám o sobě, že přišel, aby vydal svůj život za mne, za tebe, abychom měli život věčný. A aby nám taky ukázal, jak máme žít. A řekl nám taky, že jsme hříšníci, a že ty hříchy nás směřují pomaličku skutečně do toho pekla, kterým někteří lidi procházejí zde na země kouli. Jo? Už. A říká taky určité věci o tom, co bude po smrti. A napadá nás k tomu, abychom zatoužili po těch věcech božích, abychom, Ježíš říká, abychom hledali především království a že všechno ostatní nám bude přidáno. Je to něco podobného, jak chcete udělat nějakou školu a víte, že vám to může přinést hodně dobra do života, tak do toho investujete to těžké úsilí, ten těžký zápas. A Bible nám říká, tam je bohatství, tam jsou dobré věci pro tebe. A ty dobré věci se týkají, že člověk zjistí určité zkušenosti o sobě, že nejde špatným směrem, že nejde dobrým směrem teda, a že ten člověk jde po cestě, která má špatný směr, tak ona někde skončí. A říká nám, hele, jdeš proti směru. Jsi mimo, potřebuješ se řídit podle jiných šipek v životě. Ježíš nám ukazuje, jak. A říká nám, abychom skutečně zabojovali o věčný život, abychom uvěřili v Ježíše Krista, že za nás umřel, že jsme hříšníci, že potřebujeme vyznávat svoje hříchy, aby nám Pán Bůh ty hříchy odpustil. A že je Boží syn a další věci. A tak já vám přeju, abyste zabojovali tady o tyto hodnoty, protože my o ty hodnoty nebojujeme, protože netušíme, jakou cenu mají pro lidský život. A Bible má pro nás cenu věčného života. A taky
má pro nás návod, jak žít tady na této zemi, abychom neměli brzy hlavu rozbitou. A mluví taky o Božím soudu a dalších věcech. Ale taky tam je informace, že Bůh má každého človíčka rád a že ho chce, aby mu byl dobře na světě, tomu človíčku. A tobě, nám všem. Ale taky, že pokud my se rozhodneme se mu vzepřít, rebelovat, že je to Bůh spravedlivý a že nás přísně potrestá. Takže já bych vám přál, abyste přemýšleli o těchto věcech a dneska si zahrajeme písničku, jelikož je pořád ještě to postní období. A postní období to je nějaký čas, 40 dní, kdy si člověk připomíná, že za 40 dní Ježíš jde dobrovolně na ten kopec s tím křížem na zádech, aby sám sebe vydal za nás, abychom my byli zachráněni. Je to prostě náš osvoboditel, zachránce. A my nechápeme, že jsme hříšníci, že nad námi visí ten Damoklův meč. A že naši jedinou nadějí, že řekneme, věřím tomu, že to on za mě zaplatil. Na vrchu vzdáleném, tam, kde skříž hrubý stál, do znamení hanby a pět. A já miluji jej, nebo tam svůj život dal, můj pán, jež mě z hříchů mých zved. Dneska vše, měli jsme si přečíst něco z Bible, necháme to na příště. Chtěl bych vás povzbudit, abyste milovali pravdu, o které mluvil Jan Hus, abyste poznali, o co go tady na světě. Bible zjevuje určité skutečnosti o tom, že člověk je hříšník a že potřebuje zachránit a že ho pan Bůh bude trestat jednou, pokud ten člověk se rozhodne ne, ne, ne. A člověk nepotřebuje věřit v nějaké metafyzično. Asi trochu přemýšlivý člověk ví, že co člověk zasívá, to sklízí. A že nic dobrého nezasíváme, i když si to možná myslíme. Někdy možná. A že bude třeba za to zaplatit a že potřebujeme to vědět, že jsme hříšníci, kteří potřebují toho Ježíše Krista uvěřit, vyznávat svoje hříchy, přiznat se, když ten obviněný je
usvědčen ze zločinu, tak to přiznání u toho soudu může být ta polehčující okolnost. A Bůh je taky náš soudce, jednou nás bude soudit. Ale on říká, že přiznání ne, že bude polehčující okolnost, ale že to přiznání nás zachraňuje, zachrání, nás vysvobodí, nás udělá svobodnými lidmi. Ale musíme se přiznat dneska, teď, že jsme hříšníci a věřit tomu, že Ježíš Kristus to za nás zaplatil. Tak se mějte hezky.